Saxo Bank, sí. Po Saxo Bank. Pěkné odpoledne z Českou verzí Eurosportu, to je další etapa Vuelty. Dnes na závodníky čeká středně horská etapa z Alhadínu do Alcaudete. Nejprve se ale vrátíme ke včerejšímu vítězství Alejandra Valverdeho. Alejandro Valverde po celé stoupání určoval tempo spíše pro Quintanu, pro jeho týmového kolegu, o kterém stále Valverde tvrdí, že je lídrem. Nicméně nakonec měl lepší nohy v závěru a v etapě zvítězil. 3 kilometry pod cílem byl dostižen únik, to byl Pig Lickhart, který za poslední dny už strávil více než 300 kilometrů v úniku, a pak už se tempa ujala právě dvojice celku Movistar. Alejandro Valverde a Jairo Quintana. Zatím je velmi dobrý výkon podal mladý Kolumbiec Chávez, ale pak už se rozhořila bitva hlavních favoritů. 700 metrů před cílem nastoupil Burrito Rodriguez, ovšem Joaquinovi nestačily nohy, nestačily síly až v samotném závěru, a ve chvíli, kdy se terén maličko srovnal, dotáhla další trojice, tam byl Contador, právě Valverde a Christopher Froome, a Valverde ještě jednou nastoupil a nakonec mu to vyneslo vítězství. 8. etapové vítězství pro španělského závodníka a zároveň držení trikotu pro nejlepšího závodníka v celkovém pořadí. Takže nový držitel červeného trikotu Alejandro Valverde. To tempo, které jsme jeli, bylo pro Quintanu, jeli jsme vysoké tempo, pořád odpadali závodníci, takže jsme byli spokojeni, nakonec nás tam bylo pouze 10, nastoupil Burrito Rodriguez a naštěstí jsem měl dostatek síly, abych ho dokázal následovat, dostal jsem se do dobrého rytmu a pak jsem ještě měl síl nastoupit, takže jsme spokojeni i s tím týmovým výkonem. Celou dobu mi Quintana říkal, že tohle je dobré tempo a že mám takhle jet. Nakonec jsem byl já tím sice silnějším, ale zůstáváme klidní a pro tým je to velmi dobrá výchozí situace do dalších etap. Takže to byl Alejandro Valverde a teď se podíváme na opět záběry přímo z pelotonu, tentokrát jsou to záběry od závodníků týmu Belkin. To závěrečné stoupání bylo opravdu tvrdé, 4 kilometry 10%. Naštěstí jsem zůstal celkem na čele. Bylo strašné vedro, takže jsme byli opravdu všichni vyčerpaní. Snažili jsme si držet dobrou pozici, ale bylo to opravdu velmi, velmi těžké. Bylo to dneska na 100%, ale já musím být spokojen, protože jsem byl 10. Dneska to byl první tedy těžký horský test. Viděli jsme, že Valverde, Quintana, Froome, Contador jsou opravdu na vysoké úrovni a bude velmi těžké je porazit, ale jsme blízko a máme 3 závodníky, kteří mají solidní formu. Teď jsme se zlepšili v celkovém pořadí. Uvidíme, jak to bude v těch dalších dnech. A teď už se podíváme tady na mapu a profil dnešního dne. Závodníci dneska mají na programu 169 km mezi městy Alhadín a Alcaudete. Cílovou provincií je dneska provincie Jaén a to finále se bude odehrávat na okruhu. Je to více než 50 km okolo cílového města. Na cestě jsou 2 horské prémie, ale dojezd také stoupá. A právě s týmem Belkin se vlastně Good morning. Welcome to the seventh etapu. Stage of Vuelta a España. We are in Alendín and we are with Eric Decker, sports director. Takže jsme tu s Erikem Deckerem, sportovním šéfem týmu Belkin. Takže co soudíš o dnešní etapě? Myslím si, že dneska je to etapa, kde by to mohl dojet únik až do cíle, anebo se bude spurtovat z nějaké velké skupiny. Ten dojezd je takový hodně nevyzpytatelný. Uvidíme, jestli to budou chtít zkusit třeba i sportéři, jako tým Giant Shimano nebo Orica Greenwich. Zítra zase oni mají lepší šanci, protože se jde po rovině, takže možná budou šetřit cíly. Je to opravdu nevyzpytatelná etapa a my tam máme také dobré
závodníky, kteří by mohli zaútočit, jako třeba Paul Martens, ale prvním cílem je chránit naše tři závodníky pro celkové pořadí. Uvidíme, jak se etapa bude vyvíjet. Určitě bude důležitý ten začátek, těch prvních 30 kilometrů, pak přijde první stoupání a uvidíme, jaké tam budou, jak rasantní budou ty pokusy o únik. A jak se cítí tedy závodníci pro celkové pořadí? Tak zatím to vypadá docela slušně, jsou okolo té první pětky, tak nějak, jak jsme chtěli, aby byli, ale za nimi to bude stále veliký boj. Včera s tím výkonem jsme byli spokojeni. Tři závodníci, kteří na tom byli dobře a vedeme týmovou klasifikaci, takže to je zatím úspěch. A jak se cítí tedy Hissing? Pro něj je to teprve šestý závod roku. V těch prvních měsících této sezóny opravdu bojoval se zdravotními komplikacemi, ale teďka na tom dobře. Myslím si, že z něj spadl tlak a že by mohl jet slušně. A mohl by to dneska zkusit Marin Hofland, nebo je to příliš pro něj moc těžké? Spíše si ho pošetříme na zítra. Je to mladý závodník, je poprvé na Grand Tour. Včera také hodně bojoval s tím vedrem a s tou etapou, takže dneska ho využijeme na to, aby pomáhal týmovým lídrům pro celkové pořadí. Takže to byl Erik Dekker, velmi slavný závodník minulosti, takže určitě muž na správném místě v holandském týmu Belkin, také veliká holandská legenda cyklistická. A teď už tedy k dnešní etapě. Závodníci startovali tedy z města Alhedín, kousek od Granady. A mají před sebou velmi nevyspytatelnou etapu. Pokud jste si všimli toho profilu, v tom krátkém prostřihu prvních 30 kilometrů bylo po rovině a pak začala první horská prémie, ale je to etapa, která by hodně mohla svědčit právě úniku a v tom je dneska ta největší zápletka. Podívejme se na celkové pořadí, nebo lépe řečeno první desítku po včerejší etapě, pak si to popíšeme samozřejmě blíž. Teďka zbývá do cíle 55 kilometrů, závodníci už jsou u cílového města a teď tedy budou kroužit právě ten cílový okruh. Jde se velmi rychle, ta etapa má velmi dramatický průběh, především právě na začátku, kdy byla tedy bitva právě o tu účast vůbec v čelní skupině. Teď tam máme čtyři závodníky, kteří nakonec dokázali odjet. Máme tam Rydera Hesedala, Johana Čopa, pak je tam Hubert Dupon a tím posledním závodníkem Alessandro De Marchi. Dokonce Ryder Hesedal v tuhle tu chvíli ohrožuje Alejandra Valverdeho, protože Ryder Hesedal ztrácel 7 minut a 49 sekund. Jak jste viděli, tak odstup je necelých 7 minut, čili mohl by se touhletou dnešní etapou Ryder Hesedal vrátit do celkového pořadí, pokud to samozřejmě dojedou. Ta čtveřice to budou mít ještě hodně těžké. Ten okruh není nějak extra hornatý, je tu jedna horská prémie. Druhé kategorie. Pak už ale je to sjezd a víceméně klesání a pak tedy posledních 16 kilometrů, ze kterých má nejtěžší profil posledních 5. Tam je to zhruba 4% stoupání, které závodníky dovede na pásku do cíle tady v tomto městě Alcaudete. Takže ta čtveřice, pozor na to, ta čtveřice nemá špatnou výchozí situaci, ale tady je vidět, že na tu dnešní etapu se chystalo opravdu hodně závodníků, hodně týmů, je to šance de facto pro všechny. Je tu šance pro únik, je tu šance pro klasikáře, protože 5 kilometrů, 4%, není to prudké, mohlo by to být z nějaké velké skupiny o nějakém agresivním nástupu. Mohli by to zkusit vrchaři klidně vysokým tempem, už klidně od spoda, úplně od spoda toho stoupání, tam je to zase 16 kilometrů. Takže velmi nevyspytatelný závěr a těšme se, co nám dneska závodníci předvedou v tom závěru a už vlastně teďka, protože ta etapa už v tuhle chvíli je opravdu těch rozhodujících fázích. 6 minut 40 sekund je slušný náskok, na čele jsou 4 velmi kvalitní závodníci, Hesedal, Dupont, Čok, De Marchi, všechno zkušenější borci, navíc opravdu s dobrými výsledky z minulosti, konec konců je tam vítěz Gira. No a tempo určuje také tým Trek Factory, což je zajímavá situace. Mohli by tu dnešní etapu pro někoho rozjet. Tady máme dokonce Fabiana Cancellara na tom
druhé místě, takže v tuhle chvíli i pomohou celku Movistar v tom stíhání první čtveřice. 54 kilometrů do cíle tady dnešní etapy. Závodníci najíždějí na okruh okolo cílového města. Na čele máme tady čtveřici a Alto de Aglio je v tuhle tu chvíli tou největší výzvou. Je to stoupání od 109. po 121. kilometr dnešní etapy. Na 113. kilometru je tu i rychlostní prémie. To je právě v tom stoupání. Alto de Aglio má tedy 12 kilometrů a 4%. V tuhle chvíli by se tady závodníci měli prohnat páskou. To by mělo být tady. Takže vidíte, že se tady dá jet opravdu velmi vysoké tempo a bude to dneska určitě o té týmové spolupráci. A právě je to dojezd, který by mohl svědčit klasikářům, pokud to dojede tady pohromadě nebo pokud dojede nějaká velká skupina. Takže veliké lákadlo etapové pro závodníky, jako je třeba Filip Gilbert i Fabien Cancellara určitě, ale v tuhle chvíli určuje tempo spíše pro někoho jiného z týmu. Těch závodníků je tu celá řada. Škoda, že na Vueltě nestartuje Zdeněk Štybar, určitě by to byla pro něj zajímavá etapa, zajímavý dojezd. Jsou tam vidět hodně závodníci týmu Lampremerida. U nich by to mohl být klidně Pippo Pozzato, ale těch závodníků je tu definitivně víc. Mohli by to zvládnout i někteří sportéři, pokud by tu byla ta šance pro Johna Degenkolba, by tenhle ten kopec nemusel být třeba tak špatný, konec konců ani pro Michaela Matthewse. Takže opravdu nevyzpytatelná etapa, těšme se, co nám přinese těch posledních 50 kilometrů. Závodníci tady projíždějí páskou v Falcaudete. Odstup čelní čtveřice se bude v tuhle tu chvíli snižovat. Stoupat se bude pořád dál, až tady na 120. první kilometr etapy a už ten odstup klesl o dalších 40 sekund. Na 121. kilometru vyvrcholí ta prémie druhé kategorie, pak přijde 10-kilometrové klesání a ne úplně pravidelně, ale bude se klesat až na metu 16 km před cílem a pak ještě jednou tady tenhle ten kopec. Takže takhle to bude vypadat. Tady máme Alessandra De Marchiho, který na příští sezónu si zajistil angažmá v týmu BMC, velmi prestižní. Společně s ním je tam z týmu AG Desert Hubert Dupon, ten v celkovém pořadí ztrácel 24 minut, De Marchi 27 minut, Johan Čop, zkušený závodník týmu AEM, také už se kariéře jezdil za celek BMC, ten ztrácel 42 minut, no a pak tedy Ryder Hesedal, který ztrácí 7 minut a 50 sekund, v tuhleto chvíli už zase tolik nehrozí stále, ale je tu pro něj šance, že by se tímhletím mohl vrátit do toho celkového pořadí, i když určitě peloton v tuhletu chvíli bude tempo zvyšovat, ale ta šance tady určitě je, že by to únik mohl ještě dojet. Tým tady Trek Factory by mohl dneska vsadit klidně na Cancelláru, ale v tuhle chvíli už je na čele pelotonu, takže to pro něj dneska nebude. Ten tady bude trénovat na světový šampionát. Hodně dobře je tam Arredondo, to je takový ten muž s tou postavou boxera, vrchařský král na italském Giro. Bohužel včera pro tým Trek odpadl, ale v celkovém pořadí Aymar Subeldia ztrácí 2 minuty a 35 sekund. To včerejší stoupání ale nebylo příliš dobré pro Aymara Subeldiu a známe Aymara, je to prototyp závodníka pro třítýdenní závody a bude se zlepšovat, stejně tak to byla Tour de France a stejně tak je tomu v podstatě každý rok, kdy sledujeme tohohle toho zkušeného baska na Grand Tour, takže tady stále vůbec není nic rozhodnuto a s tou ztrátou Aymara Subeldia určitě ještě něco udělá. Včera si jel svoje tempo, je to závodník, který se dokonale zná, takže ví, co mu sedí. Dneska Trek Factory, ale evidentně má zájem tedy na té etapě. No a Fabien Cancellara v tuhle tu chvíli má před sebou těžký úkol stáhnout co nejvíce toho úniku, ale zase právě jeho práce bude teďka pro peloton hodně příhodná, protože, jak víme, je to skvělý tempař, časovkář a dneska bude hodně platný pro Trek Factory.
Tahle ta 40, ta se musela pěkně nadřít, aby skočil do toho úniku. Bylo to právě na té první 30-kilometrové rovině, kde se to opravdu řezalo hlava nehlava. Utočilo se celých těch 30 kilometrů a v podstatě to na ten únik se vytvořil až v první vrchářské prémii. To byla vrchářská prémie třetí kategorie Alto de Iliora, 6 km 800 metrů a 6,6%. Byla na 39. kilometru etapy, ale k tomu průběhu se vrátíme ještě za chviličku. Peloton 69. ročníku Vuelty stoupá na vrchařskou prémii druhé kategorie Alto Aiglio. Vrchol bude 47 km před cílem, 47 km a 700 metrů před cílem, takže závodníci už jsou téměř na vrcholu právě horské prémie druhé kategorie, druhé a poslední hodnocené prémie dnešního dne. Pak přijde 10-kilometrové klesání, na čele máme čtveřici Hesedal, Chop, Dipon a Alessandro De Marchi. 5 minut a 49 sekund a tady vypadá to na hezkou tahanici, ale s profilem toho okruhu v těch následujících kilometrech to tedy a schováním pelotonu to tedy bude mít tato čtveřice tedy velmi, velmi těžké. Pojďme k tomu průběhu etapy, protože ten začátek byl velmi zajímavý. Jak jsem tady naznačil, nastupovalo se, co to šlo. V jednu chvíli se tam ukázala dokonce 15členná skupina, ale takhle početná skupina se pelotonu vůbec nelíbila, takže začalo se znovu útočit. A v tu chvíli jako na potvoru měl defekt Christopher Froome a dokonce tam byl velmi ošklivý pád, do kterého byl právě britský závodník zapleten. Naštěstí Christopher Froome nemusel odstoupit, protože už tu máme tady první odstoupivší závodníky. Nejhůř to asi odnesl závodník týmu Orica Greenwich Ivan Santaromita, který si zlomil prst a musel hnedka do nemocnice. Odstoupil také Brian Nilo, což je závodník týmu Europcar, Alexej Saramotins, což je zase ztráta pro tým IAM. Takže to jsou tři závodníci, kteří museli právě po tom pádu odstoupit. Zůstal v tom bohužel tedy i Christopher Froome, ten si pak dojel ztrátu, protože peloton v tu chvíli samozřejmě stíhal ten únik, navíc do toho stíhání nenápadně zapojil tým Movistar a Tinkoff Saxo, takže v tu chvíli mu to pěkně ujíždělo, naštěstí ale tým Saxo zažehnal vlastně minutovou ztrátu, kterou tam Christopher Froome v tu chvíli měl. Ale v tuhle tu chvíli by měl být Christopher v pelotonu, musel se sice několikrát nechat ošetřit u toho doprovodného vozu doktorského, ale mělo by to být snad všechno v pořádku a věřme, že Christopher není nějak zraněný, že by ho to ovlivňovalo na další etapy. Zítra má před sebou rovinaté pokračování, takže tam by si mohlo razit a v neděli musí být zase v tom formě, protože to už se jede do opravdu velkých a těžkých kopců. Takže tolik tomu průběhu. Dneska je to etapa, která sice na první pohled tím profilem možná, když to člověk vidí na papíře, tak si řekne, že by to dneska mohlo být celkem v klidu, že by se mohl vytvořit právě únik a závodníci pro celkové pořadí by mohli vzadu odpočívat a nechat nějakou skupinu pěkně dojet do cíle. Jenže s tím, že tuhletu etapu si vyhlídlo tolik týmů a tolik závodníků, tak právě se také nabízelo, že tahle to bude obrovská bitva a dneska si všechny týmy museli dát opravdu veliký pozor. Fabian Cancellara zčela a musel si dojet do provodného vozu pro výměnu předního kola a vypadá to, že stále není všechno v pořádku. To je škoda v tuhle tu chvíli. To je velká škoda pro ten Trek Factory, protože teďka mu to ujede. Tak v 50 se píchnout, to není tady žádný med, ale hlavně teďka pro tým Trek Factory je to veliká ztráta, protože Fabian si musí dojet do auta
peloton je dost natažený a jede se velmi rychle, takže bude mít co dělat, aby to dotáhl ještě zpátky, jestli to zvládne. No, na vině bude i možná to okolí, ta vyprahlá krajina, ten jemný písek, který je navátý na silnici. Jede se stále na jihu Španělska, dneska už není takové vedro, ale pořád je to dneska vyhřátá etapa, je to vidět na závodnicích. V tom vedru včera tepili naprosto všichni, vlastně v cíli to zmiňovali úplně všichni závodníci, kteří byli tady na tiskovce, nebo kteří se nechali slyšet od reportérů, takže to hlavně závodníci, proto celkové pořadí. Tak jediný, kdo se na to nestěžoval, byl Alejandro Valverde, který měl samozřejmě v ústech jiná slova. Ale jinak pro všechny to byla opravdu velmi tvrdá etapa. Pojďme se podívat tady na první desítku. Po včerejšku vede Alejandro Valverde, který stále ale trvá na tom, že lídrem týmu je Nairo Quintana. Nicméně zmínil, že pro Blues, jak nazval svůj tým, pro Movistar je to skvělá situace. Mají tedy prvního a druhého muže v celkovém pořadí. Alejandro Valverde má 15 sekund na Naira Quintanu. Až teďka konečně dostává tedy Cancellara to přední kolo a hodil ho vysoko a daleko. Chudák mechanik pro něj bude muset dojít do té pouště. Respektive první desítce. Valverde, Quintana, odstup 15 sekund, Contador třetí, Contador nadšený v cíli. Samozřejmě, protože v tuhle tu chvíli to vypadá, že Alberto Contador bude protagonistou v celkovém pořadí. Včera to bylo opravdu zvládnutý test, ta jeho nohy a také vlastně jeho kondice. Říkal, že vůbec neočekával, že by mohl mít takovou formu, že by mohl být takhle s těmi hlavními lídry v tom těžkém závěrečném kopci, hodně intenzivním kopci, a jelo se opravdu obrovské tempo. Měli s tím problémy lidi, kteří excelentní vrchaři světa. Takže Valverde, Quintana, Contador, to je nejlepší trojka. Contador ztrácí 18 sekund, Christopher Froome čtvrtý, také spokojený včera, jak by ne, a dojel s hlavními lídry. A stále je to začátek závodu. Froome ztrácí 22 sekund, pak už je pátý Esteban Chávez, a to je tedy skvělý výkon. Esteban Chávez ztrácí 41 sekund, 45 sekund ztrácí Rodriguez, ten je tedy šestý, Hessing sedmý, ztráta 55 sekund, Fabio Aru 58, to je osmé místo, Warren Borgil také včera výtečný výkon, ztráta minuta 0,2, deváté místo, a Kelderman uzavírá desítku, ztrácí minutu 0,6. Sami Sanchez, 12. místo, ztráta minuta 11, včera říkal, že hodně trpěl právě v tom vedru a že pak zvolili spíše své tempo v tom konečném kopci, ale zvládlo to lépe než jeho řekněme spolu lídr Cadel Evans, který na 25. místě ztrácí v tuhle tu chvíli 2 minuty a 40 sekund. Teď si poslechneme dalšího muže pro celkové pořadí, bude to Dan Martin z týmu Garmin. Takže jak to včera probíhalo, bylo to poprvé v horách, jak jsi se cítil? No, bylo hlavně strašné vedro. Pro mě to bylo opravdu velmi těžké z tohoto pohledu. Ještě 2 kilometry před cílem jsem se cítil opravdu velmi dobře a najednou prostě mi úplně došlo. Je to určitě tím vedrem, ale asi to mají všichni stejné. Včera jsme ale podali dobrý týmový výkon, vypadalo to, že jsme byli v etapě skoro jediní, kdo chtěl tu etapu vyhrát, hodně jsme tahali, takže s tímhletím musíme být spokojeni. Ryder se dal, ztratil nějaké minuty, takže to vypadá, že jsi teďka lídrem týmu. Ano, už to tak vypadá, ale je to opravdu dlouhý závod, stát se může úplně cokoliv. Já jsem také něco ztratil, ale pořád musíme být optimističtí. Ta ztráta není veliká, mám silný tým, takže myslím, že mám stále dobrou výchozí pozici. Bylo to včera hodně zvláštní stoupání. Bylo tam prostě velké vedro, už jsem na konci k sobě neměl žádného týmového kolegu. Smekám před Valverdem, jel prostě úžasně. A zaslouží si vítězství a doufám, že v neděli to bude něco jiného.
Luckily, it's a bit. I don't think I've ever been so happy to see clouds in the morning. So it's. Dneska jsou všichni šťastní, že vidí alespoň mraky. Ale i tak je docela velké vedro. Takže Dan Martin, irský závodník, už také etapový vítěz na Vueltě. Dan Martin ztrácí minutu a 37 sekund. V tuhletu chvíli okupuje 17. místo. O 10 sekund před ním je Daniel Navarro. Z těch velkých lídrů zmiňme určitě Rigoberta Urana, který v tuhletu chvíli zaujímá 14. místo. Ztrácí minutu a 18 sekund. Takže tolik asi k těm hlavním favoritům. Jinak Rigoberto Urán ztrácí minutu 18, ale včera v cíli, jako vždycky se svým sympatickým nadhledem, řekl, že se cítil normálně v tom stoupání a že stále je závod dlouhý, což má pravdu. A první opravdu dlouhý kopec čeká na závodníky v neděli. A připomeňme, že Rigoberto Urán se ještě zlepšil po příchodu do týmu Omega Pharma Quickstep v časovce, vyhrál časovku na Giro a ta časovka by tady mohla být jeho docela silnou zbraní. Takže stále si řekněme, že do dvou minut je 19 závodníků, tam to uzavírá Wiener Anacona z týmu Lampre Merida. Takže včerejší stoupání sice už naznačilo, jak na tom kdo je, ale samozřejmě ten závod je ještě moc a moc dlouhý, ale hlavně si myslím, že navnadilo fanoušky, protože to byla krásná bitva a na takovou se můžeme těšit za chvíli de facto denně. Dneska, jak to bude pro závodníky v celkovém pořadí, je to taková etapa velké obezřetnosti. To bylo vidět už od začátku, myslím si, že všichni to tušili, že nikdo dneska nemohl nějak lelkovat, všichni tušili, že ten začátek bude velmi nervózní, přestože závodnice pro celkové pořadí na této etapě nemusí mít žádný zájem, nemusí mít zájem jí vyhrát, tak čekali, že ten úvod bude velmi nervózní, nastupuje se tam jeden přes druhého, tvoří se skupiny, takže tam nikdo nechtěl pustit zase někoho, kdo by mohl ohrožovat v celkovém pořadí hlavní lídry. Prostě velmi těžká situace na začátek. Čtyři závodníci z toho vypluli dobře, to jsou ti v tom úniku, mají 5 minut, zase docela dobrá situace. Sedala v tuhle tu chvíli se vrací do pořadí, ale do cíle je to ještě dost daleko. Ten čelní únik samozřejmě bude postupně platit za tu svou aktivitu dnešního dne. Je velké vedro, museli dneska jet hodně intenzivně, takže síly budou docházet velmi, velmi rychle. V pelotonu bylo vidět, že za to bere už celek Tinkoff Saxo s Albertem Contadorem. Jistě celý tým bude teď hodně motivovaný, celý tým se poveze na vlně euforie, která bude čišit z Alberta Contadora. Takže se těšme na skvělý výkon celého týmu, hlavně Alberta Contadora, který pokud je takhle na takovéhle vlně a pokud tady má takovouhle formu, tak bude určitě horký favoritem. Klidně si myslím, že můžeme říkat na vítězství. Je to sice první etapa, samozřejmě Vuelta ještě dlouho uvidíme, jak už stojí 3 týdny, ale je to velmi zkušený závodník. A možná, že jak se říká, se prostě vyležel do formy. Uvidíme, 38 kilometrů zbývá do cíle. Více 7 kilometrů zbývá do cíle, závodníci už jsou u cílového města, u Alcaudete, provincie Jaén. Startovalo se z Alhedínu, obě dvě města jsou premiérově v itineráři Vuelty, takže dneska je to taková novinková etapa, řekněme, z toho okolí. Určitě všichni znáte dojezdy na Val de Peñas de Jaén, tam se v posledních letech dojíždělo pravidelně, dokonce 3x od roku 2010. Vítězili tady vždycky Španělé, naposledy Moreno, předtím Rodriguez, jako první Igor Anton. Dneska se finišuje tady v této provincii, v Alcaudete, 11 000 město. Dominantou je původní maorský hrad ze 14. století, taky na kopci, tak ho asi uvidíme. Ten tak jako dohlíží na město, které těží hlavně ze zemědělství a potravinářství. To je vidět také z těch okolních kopců. Takhle je to tady rozčleněno, na čele máme únik, bohužel ztrácí v tuhle tu chvíli Mikel Jeve, to vypadá. Což je škoda tedy pro celek Sky.
Tady se tady muselo něco přihodit, Mikel Neve tady. Pomáhal mu tam jeden jeho týmový kolega. Jsem osvětlil ten problém Krise Fruma na začátku, naštěstí by tady už měl být v pelotonu. Mikel Neve jel včera výborně, také v celkovém pořadí okupuje 11. příčku, má dobrou formu, bude tady určitě skvělým týmovým kolegou Krise Fruma a pokud by přál štěstí a situace, tak by si mohl dojet pro nějakou etapu bývalý závodník celku Euskaltel. Ale je pravda, že v týmu Sky se parádně chytl, je vidět, že má obrovskou motivaci se prosadit v tomhletom velmi prestižním týmu a už i na Tour de France patřil k těm nejaktivnějším mužům týmu poté, co tady Christopher Froome musel odstoupit. Celek Lampremerida dneska určitě v té etapě chce něco dokázat, mají tu Damiana Kunega. I ten duet by mohl svědčit, uvidíme. Včera Přemyslav Němec ztrácí tuhle 2,5 minuty. Nejlepší muž z týmu je Winner Anacona Kolumbiec, který ztrácí minutu 57. Na čele máme tedy čtveřici závodníků, čtveřici poměrně zkušených, kvalitních závodníků. Je tam Ryder Hesedal, Johan Chop, Alessandro De Marchi a Hubert Dupont, 33-letý Francouz z Lyonu, který je odchovancem týmu Age Desert. Typická francouzská kariéra, prostě muž, který drží barvy týmové od začátku své kariéry. První Grand Tour absolvoval v roce 2006, bylo to Giro, ve stejném roce jel i svou první Vueltu. Pravidelně absolvoval v těch prvních letech své kariéry kombinace Giro a Vuelty. Na Tour de France poprvé podíval v roce 2008, ale Vuelta je pro něj nejfrekventovanější Grand Tour. Zatím ve své kariéře ale nezaznamenal žádné profesionální vítězství. Je to závodník, který hlavně nastupuje, nebo jeho vrcholy sezóny jsou právě Grand Tour. Letos byl 16. na Giro, takže i v celkovém pořadí vůbec není špatný. Teď je Lionel Meri. Tak co by se mohlo dneska stát? Dneska je to velmi nevyzpytatelná etapa. Můžou to dojet sprinteři? Ano, je to dobrá otázka. V těch posledních dnech jsme viděli, že lídři zuby nechty nebrání ten trikot lídra, takže by to mohla být šance. Z mého pohledu tady bude určitě únik, ale Movistar by si to měl hlídat. Myslím si, že už jsou v takové fázi, že budou trikot bránit. Únik si myslím, že uvidí v nějakých 15 kilometrů před cílem, jak na tom budou. My budeme doufat, že Movistar to sjede a pak by se mohlo tady finišovat. John Degenkolb je v pohodě. Včera to zvládl, bylo to samozřejmě hodně těžké pro něj. So we have to keep the leg fresh for tomorrow and we will see. Ale zítra je důležitější den pro něj, protože to je sprinterská etapa, ale je v dobré formě. Ale nechceme na něj vytvářet žádný tlak, aby to dneska dotáhl do cíle vítězně. I John Degenkolb byl zapleten do toho pádu v úvodní pasáži etapy a musel si dojet do doprovodného vozu pro nějaké ošetření. V tuhleto chvíli ale ten únik jede opravdu velmi dobře, protože pelotonu se nedaří ten odstup snížit po těch 5 minut, kilometry utíkají. V tuhle tu chvíli se pojede pořád takhle nepravidelně z kopce. To klesání vlastně, řekněme, vyvrcholí Fenogueros. Tam je to 15 kilometrů do cíle, 385 metrů nad mořem a finish je pak ve výšce 690 metrů nad mořem v Alcaudete. Takže odtamtud už se bude stoupat, ale nejhorší je to tady na posledních 5 kilometrech, kde je to 4% stoupání. Za těch prvních 9 kilometrů se vyskočí pouze o 100 výškových metrů, takže tam peloton stále bude mít velikou sílu oproti tomu úniku, ale vypadá to, že v úniku se jede rychle a zatím ta šance tady je. Tak, vypadá to, že Mikel Neve ztrácí tady 2 minuty na hlavní pole, pro něj veliká škoda. Mohl tam přijít defekt, možná i pád. Team Sky tady není příliš vidět na čele, viděli jsme tam pouze chvilkama dres mistra Velké Británie, tam byl tady určitě Peter Kenno, který tu právě působí jako strážce v těchto etapách pro
Chrise Froome. Chris Froome má dneska bílý trikot, takže bude určitě dobře vidět. Je to tedy muž, který je druhý v kombinační soutěži. Tady to vede zase Valverde. Ty trikoty si můžeme projít. Vrchařskou soutěž vede Luis Mas Bonet. Má 18 bodů, druhý už byl Valverde, ten má 10 bodů. Bodovačku vede John Degenkolb před Matthewsem. Degenkolb má 72 bodů, Matthews 50 bodů. Celkové pořadí tady samozřejmě Valverde. A bílý trikot tady pro dnešek veze Christopher Froome. Byl tam vidět z toho čelního záběru ta jeho typická silueta, navíc tedy v bílém triku. Takže ten v pelotonu je. A teď je na týmu Sky, aby to dotáhl tedy s Mikelem Nievem, ale v tomhletom tempu, pokud ztrácí 2 minuty na hlavní pole, tak to bude tady strašně těžké, protože tady se jede tým Lampre Merida a Trek Factory pomohou celku Movistar, který v tuhletu chvíli může aspoň trošku ušetřit síly. Ta etapa je určitě výhodná pro únik i z toho pohledu, že pokud si jí někdo vyhlídl, a těch závodníků určitě byla celá řada, byla tam opravdu i 15 členná skupina, a tak mohl včera už trošku pošetřit síly, řekl si, zítra je lepší etapa pro mě, mohl bych to zkusit. A ta únava závodníků, kteří včera museli pracovat, i těch celkových lídrů, je samozřejmě veliká, protože se jelo v tom obrovském vedru 6 dní, dneska je to 7. etapa, také je teplo, už to není tak hrozné, není to taková výheň, ale 6 dní v obrovském vedru, včera první dojezd do těžkého, intenzivního kopce, ta etapa se jela dost rychle. Takže i v tom pelotonu samozřejmě bude hodně, hodně bolavých nohou. A proto, kdo dneska sebral síla ten únik a povedlo se mu to v těch prvních 30 kilometrech v té strašné mele uspět, tak má dobrou šanci dneska to dojet. A je to i vidět celou odstupu. V pelotonu se jede, ale stále ten odstup klesá velmi, velmi pomalu. 32 kilometrů zbývá do cíle. Teďka to bude mít velmi rychlý průběh. Tady je nový lídr závodu. Už je to 25. den, který tráví v dresu lídra španělské Vuelty. Je to jeho taková samozřejmě srdeční záležitost Grand Tour, kterou vyhrál v roce 2009. Já jsem teď velmi zvědav, jak to bude v celku Movistar vypadat. Alejandro Valverde je prostě vítězný typ, také ve Španělsku mu říkají neporazitelný. Já jsem zvědav, jak jeho forma bude kulminovat či nikoli a jak to bude s tímhletím mužem, protože Nairo Quintana mi připomíná svým výkonem Naira Quintanu z Gira, kdy ten první týden měl tam také trošku zdravotní problémy, ale ten první týden nebyl moc vidět, byl hodně v klidu, byl pořád tam, kde má být, v těch etapách dojížděl na čele, možná měl nějaké lehunké ztráty, pouze sekundové, byl hodně v klidu a postupem toho závodu v těch kopcích byl lepší a lepší, až nakonec byl opravdu tím nejlepším vrchařem. Vzpomeňme na tu vrchařskou časovku na Monte Grappu, na těch 26 kilometrů skoro do kopce, skoro celý do kopce, a tam byl opravdu ve výjimečné kondici a přijde mi, že tenhle ten výkon zatím tak nasvědčuje tomu, co předvedl na Giro, a že by ta forma mohla kulminovat v cíli. Včera Nairo Quintana zmínil, že stále se necítí úplně nějak tak v rytmu, potřebuje závody, potřebuje ještě závodní dny, on dlouho po Giro nezávodil, má v nohách Vueltu Burgos, tedy okolo Burgosu, ale tam sice vyhrál, to ano, ale tam prostě neměl takovou konkurenci. Tam se to nemůže rovnat s tou vrchařskou kvalitou, která nastupuje tady, takže tady je to pro něj po dlouhé době první takhle vypjatý závod, takže potřebuje ještě nějaké ty etapy a určitě to sám cítí. Naopak Alejandro Valverde, on má neskutečný výkonnostní standard. Je to závodník, který v sezóně objede mnoho závodních dnů, který dokáže závodit ve skvělé kondici od února do října. Možná, že oproti těm lídrům pro celkové pořadí z ostatních týmů mu schází taková ta výkonnostní špička, jako třeba předvedl Nibali na Tour de France, konec konců i Quintana na Giro, ale Alejandro Valverde, to je muž, který má prostě skvělou kondici, špičkovou výkonnost po celý rok, ale přeci jen pak, když v těch etapácích jde už do tuhého, tak se mi občas zdá, jakoby se projevila právě ta, jakoby se projevily ty závodní dny, ta nasčítaná únava, a
ti závodníci, kteří opravdu vyladí na ten závod a jsou na to zvyklí, tak jsou lepší. Ale samozřejmě to není kritika na Alejandra Valverdeho, je to takový typ závodníka, typ sportovce. Někdo dokáže být ve formě dlouho, ale právě mu třeba chybí ta výkonnostní špička, někdo dokáže vyladit formu, někdo dokáže s tou výkonností nakládat tak, že mu kulminuje v ten jeden jediný závod, klidně jediný den, ale pak už ho třeba celý rok není vidět. Alejandro Valverde je v tomhle tom samozřejmě velmi cenný pro tým Movistar, protože jeho bodový přínos je každý rok veliký, on samozřejmě vyhrává. Včera se jelo třeba v Andalusii, kterou on má zamilovanou, je to trojnásobný vítěz Ruty del Sol závod okolo Andalusie. Včera dokonce říkal, že to stoupání znal, což mohlo být velikou výhodou Alejandra Valverdeho. Takže se nechme překvapit, z tohoto pohledu to bude velmi zajímavé sledovat výkon právě Valverdeho a ostatních lídrů pro celkové pořadí. On stále tvrdí, že lídrem týmu Movistar je Nairo Quintana. Myslím si, že se to v těch dalších dnech krásně ukáže. Takže v pelotonu tým Lampre Merida, tady máme tu čtveřici, ve které Ryder Sedal dostává další informace od svého sportovního šéfa. Ryder Sedal už je etapovým vítězem na Vueltě, vyhrál v roce 2009, ale samozřejmě také celkový vítěz italského Gira. Weekend. Lampre Merida. Dnešní etapu si tenhle ten tým, stejně jako asi Trek Factory, vytyčili. Mají veliký zájem na tom v dnešní etapě uspět. Jede se tedy 169 km mezi Alhelínem a Alcaudete. Závodníci to do cíle už nemají daleko a stíhají čtveřici na čele ve složení Ryder Sedal, Hubert Dupont, Alessandro De Marchi a Johan Chop. Máme tu tedy i zástupce z prokontinentálního týmu Johana Chopa. Ještě donedávno je za celek BMC, švýcarský závodník, teď už tady v barvách týmu IAM. Pro tenhle ten tým je to druhá Grand Tour této sezony. Na Tour de France bez nějakého velikého úspěchu, ale asi nejvíce byl vidět dres švýcarského mistra Elmigra. No a vedro je pořád veliké, zvláště na černých trikotech týmu Trek Factory. Je to citelné, to pocení a hlavně ta ztráta minerálu, ztráta elektrolitu. Ben Cancellara v tom vedru také hodně trpí, jako všichni závodníci. Ten peloton se stěhuje severně. Už se tady závodníci stěhují tak nějak k těm horám. Zítra to bude další rovnatá etapa a jedna z posledních šancí pro sportery v té první fázi závodu. Ale tady je Popovič. Jaroslav Popovič, letos je to pro ně první Grand Tour, vynechal svoji zalíbenou Tour de France, ve které bývá pravidelně členem svého týmu, ale on měl těžký pád na začátku sezóny, takže byl dokonce na operaci, měl nějaké zlomeniny, takže do závodního pelotonu se chvilku vracel, tady už je to tady pro něj tady první Grand Tour, je to určitě jeden z těch rekordmanů v pelotonu. Jsou to opravdu velcí matadoři, například Aymar Subeldia v jeho týmu, ten už má za sebou více než 20 Grand Tour. Tak Belkin tady měl problémy, ne Cannondale, a dokonce to vypadá na pád. V jednom z těch zamotaných sjezdů, dneska už jsou závodníci, nebo v tom okruhu to bylo na menších silnicích, bylo to chvílema hodně technické, 25 km do cíle, stále se bude klesat tohletou vyprahlou krajinou regionu Žáen, ještě 10 km, není to žádné velké klesání, dá se opravdu hodně rychle, což ukazuje i ta čtveřice. Tihleti závodníci, ti budou chtít dneska dokončit už v klidu, pohlídat si to, včetně Alberta Contadora. Všichni cítí, že v této pozici, ve které se ocitl Alberto Contador, si bude tenhle ten muž strašně věřit a silná psychika, ta je Albertovou velikou zbraní. Muž, který se nikdy nevzdává i na Tour de France, kdy už to v té loňské sezóně vypadalo v podstatě
bez šancí v tom souboji s Kristofferem Froomem, tak každé ráno na snídani si sedl k týmovým kolegům a řekl tak kluci, co s tím uděláme. A mohlo se jet po rovině, mohlo se jet do kopců, mohlo se jet z kopce. Pořád neztrácel naději a myslím si, že nejlépe to bylo znát na pohledě 2012, kde využil šance v nečekané etapě, kdy to ani Polito Rodriguez v dresu lídra určitě nečekal, dokázal překvapit Rodrigueze a nakonec tedy zásluhou této etapy Vueltu vyhrál. Tak Fabian Cancellara se neustále po tom defektu vrací do pelotonu, má tady velikou smůlu, ale možná, že to ještě zvládne s tou svojí výkonností, tady už bude v té koloně doprovodných aut, to je ale stále dlouhá cesta. Za tím pelotonem jede vlastně, pokud by tam nebyl únik, tak 44 aut jenom týmových, každý tým má dvě auta, takže to je ještě pěkné procesí, pouze tady doprovodná auta doktorů a komisařů nebo rozhodčích, takže to ještě chvilku potrvá, než se Cancellara vrátí k svým týmovým kolegům, nebo alespoň tady do balíku. 24 kilometrů zbývá do cíle. Odstup klesl na 4 minuty v tuhle tu chvíli. No, stále to má Lampre Merida tady hodně, hodně natěsno. Tady v tom celní čtveři se prezentují hlavně vrchaři, což je to Demarky, Iber Dipon, Ryder Estedal a konec konců i Johan Čop. Takže nemáme tam žádného, řekněme, klasikáře, což je pro mě docela překvapení. Na začátku to zkoušeli leckteří závodníci slavných men, byl tam i třeba David Millar, mnoho dalších, ale žádný klasikář se do toho čelního úniku nedostal. Johan Čop je také už 32letý závodník, který je v týmu AM od začátku působení tohoto švýcarského projektu, tady od loňské sezóny, předtím byl v týmu BMC, dlouhé roky strávil ve Francii, kdy jezdil za Bosch Telecom, poté B-Box svou profi kariéru začal v roce 2004 v celku Fonak, který měl původně vlastně stejného majitele, jako má dnes právě celek BMC, tedy pana Richse. Fonak je jeho společnost, ale víte všichni, jak Fonak skončil v tom roce 2006, takže pro něj teďka už je to domácí angažmá v týmu AEM, kam šlo poměrně do závodníků právě z celku BMC, na ty, na které už nezbylo místo. Je to velmi zkušený závodník. Ve své kariéře byl třeba druhý okolo Rakouska, ale to už je hodně dávno, to je v roce 2005. Na svém kontě nemá příliš mnoho profesionálních vítězství. Je to ale etapový vítěz na Giro, vyhrál v roce 2010, byla to hned 20. etapa na Paso del Tonale, takže opravdu krásná vrchařská etapa. Jeden z jeho největších úspěchů kariéry, no spíše řekněme největší úspěch kariéry. Předloni vyhrál okolo Utahu celkově plus jednu etapu, takže to je opravdu vrchařský závod. Na to vyhrál Danielson, obhájil prvenství. Loni vyhrál horskou klasifikaci na Paříž-Nice. Letos vyhrál horskou klasifikaci na závodu okolo Romandie, na domácí půdě byl 8. na Bayern Dunfart, 15. právě na Volta Burgos, to je poslední výsledek. Takže další výborný vrchář, Hesedal, Dipon, Demarky, myslím si, že tam nemusíme o tom dlouho mluvit, Hesedal, tam je to jasné, Demarky se prezentuje také v kopcích, jeho největším úspěchem je vítězství na etapě, v etapě na kritériu di Dauphine, to bylo předloni. Letos si ho pamatujeme právě z té vítězné etapy do Milhus, kde vyhrál Tony Martin na Tour de France a právě Demarky s ním byl odjetý. Nakonec také nejútočnější muž letošní Tour de France a možná, že i ty výkony na Tour de France mu zajistili angažmá právě ve prestižním celku BMC.
kam odchází z týmu Cannondale i s Damianem Caruzem, takže posílí vrchařskou skupinu. No a tato skupina samozřejmě pojede, budou teďka spolupracovat, co to půjde. Hubert Dubon je blízko velikému úspěchu, 20 km 4 minuty, není to špatné, teď právě v tom klesavém terénu má peloton sice velikou sílu, ale jak vidíte, tak se to ne a nedostat stabilně pod ty 4 minuty, takže ta 40 je opravdu, víte, vypadá to, že by dneska nějak extra foukalo, nebyl hlášen nějaký silný vítr. No a 4 minuty 20 km, dobrá výchozí pozice. Těch posledních 15 km bude tedy do kopce, nejhorší je posledních 5 km. 4%, ale pro tyhle závodníky nejsou tak hrozné. Takže tady se opravdu musí jet, jak říkají cyklisté šišky. Tady se musí jet, je tu Popovič, ta vytáhlá postava patří Bobu Junglesovi, někdejší lucemburský šampion. Je tam hodně vidět Arredondo. Celek BMC, včera to byly takové smíšené pocity, hodně ztratil Evans, který také dost trpěl v tom vedru, ztrácí 2.40, Sanchez, ten zvolil konzervativnější variantu, říkal, že jakmile cítil, že už prostě je to přes závit, tak si jel své tempo a nakonec ztráta je 1 minuta a 11 sekund na vedoucího Valverdeho, je slušnou výchozí pozicí, ta minuta nemusí znamenat v tom třítýdenním výčtu zas tak moc. Sanchez je určitě mužem, který tady má cíl minimálně v první desítce. Bude to mít těžké s těmi mladými závodníky. Kteří se včera předvedli výborně a v celé té sezóně jezdí slušně, nebo slušně asi slabé slovo, jezdí prostě výtečně, jako bude Kelderman, Borgil, Fabio Aru a teď to vypadá, že Esteban Chávez, to máme hnedka vlastně 4 závodníky, kteří mají ještě všechno ve své kariéře před sebou a jsou v první desítce v tuhletu chvíli. Myslím si, že všechny fanoušky potěšil Robert Kessing, protože sympatický Holanďan vypadá, že je fyzicky v pořádku po té operaci srdce a včera obstál nejlépe z týmu Belkin. Belkin vede v týmovém pořadí. Tady to bude hezký souboj mezi Movistarem a právě týmem Belkin. Rýsuje se to na duel těch dvou týmů. Movistar ztrácí pouze 45 sekund, třetí je Kaťuša. Belkin má tu výhodu, že mají vlastně 3 závodníky, kteří jsou opravdu světovými vrchaři, je to Kelderman, Tendam a Kessing. Laurens Tendam sice od začátku ztrácel, on ztrátil už té první týmové časovce, časovka je jeho slabinou. Laurens Tendam teď ztrácí ale 2.25 a víme, že to je dobrý vrchař a umí 3 týdenní závody, takže Laurens by tam ještě měl být v celém tom závodě a rozhodně nebude ješet hlavu. On ví, že v kopcích je dobrý, Vueltu umí, jezdí pravidelně a stále šance na první desítku tady určitě je. Takže to bude velká zbraň v té týmové soutěži, přeci jen 3 závodníci v těch hornatých etapách udělají hodně. Fabio Aru. Ma duro, abbiamo fatto l'ultima salita molto forte. Valverde ha fatto. Otázka na včerejší etapu, tak bylo to hodně těžké. Ti závodníci mají opravdu skvělou formu, mě zbývá nic jiného, než pogratulovat Valverdemu, který byl opravdu nepřekonatelný včera. Já Vueltu beru den po dní, je to pro mě druhý veliký etapák v celé sezóně, což je pro mě novinka. Fabio Aru má skvělý přístup, určitě. Fabio Aru je hodně klidný, letos má na sebou skvělý výsledek na pódiu na Giro, což je na očekávání, má prostě splněno pro tenhle ten rok a jeho přístup je výborný. On potom Giro říkal, hlavně neusnout na vavřínech, zkusím Vueltu, není na mě žádný veliký tlak, já si ho na sebe nechci vytvářet, nechci si ho připouštět, prostě budu to brát v klidu, s nadhledem, jsem tu pro překvapení a zatím to jde. Fabio Aru je velikou italskou nadějí na další vítězství na Grand Tour a hlavně má také dobrého trenéra, spolupracuje s stejným trenérem jako Vincenzo Nibali, s panem Slongem.
který dokázal tady Vincenza Nibaliho perfektně vyladit na, na Tour de France. Postupují trpělivě a určitě se to v tuhletu chvíli ukazuje jako správný přístup, takže Fabio Aru ztrácí 58 sekund. Stojí za ním silný tým v těch kopcích, především Mikel Landa, Tanel Kangert, zkušený Paolo Tirolgo, který mu určitě hodně poradí i mimo sedlo, mimo kolo. Tohle to se vždycky hodně cení. Tyhle ty zkušení závodníci mohou těm mladším předat ty životní zkušenosti. Známý je ti třeba Ivan Basso, kterého si při své první účasti na Tour de France pochvaloval i Peter Sagan právě kvůli těmto, řekněme, radám. Jinak s týmu Cannondale na tom nejlépe Damiano Caruso ztrácí minutu 12, takže zatím také solidní umístění tady v celkovém pořadí. 16 kilometrů zbývá do cíle. Yokohama, your tire. Alessandro De Marchi, Johan Čop, Ryder Hesedal a Hubert Dupont na čele dnešní etapy. Trošku se nám tam ztratil. A pozor, tak Hubert Dupont neuvisel čelní skupinu, to vypadá v tuhletu chvíli, kdy závodníci začnou za chviličku stoupat k cíli. To stoupání nebude nějak prudké. Takže Hubert Dupont tam bohužel už tuhletu chvíli není, ale to tak vypadalo z těch prvních pohledů. Ještě se počkáme chviličku. Je tam tedy De Marchi, Čop a Ryder Hesedal. Zkušená trojice, Hesedal, 33-letý závodník z Victorie z britské Kolumbie. Další, který patří k těm zakládajícím členům týmu Garmin. Samozřejmě všichni víte, že to je bývalý skvělý biker. A no, a no ty, ještě toho trochu. Takže Ryder se dá teď ve velikých problémech, tady Hubert Dupont. Takže Kanaďanovi to uklouzlo v té levé zatáčce a ještě mu tam tedy přidal ten doprovodný motocykl. Ještě jednou se na to podíváme. To doprovodné vozidlo by mělo být ale blízko pro Rydera Hesedala, který se teď zase musí sebrat. Na čele De Marchi a Johan Čop, ale ti nemohou na nikoho čekat, protože jsou to 3 minuty, peloton jde jako k ohni. Takže Ryder to bude mít teďka hodně těžké. On jakoby se tam chviličku vyhýbal právě De Marchimu. A v té chvíli, kdy se jakoby vyhýbal Italovi, tak mu to uklouzlo. Je to škoda, protože Hesedal samozřejmě patřil, nebo asi papírově, nejsilnějším závodníkem z téhleté, z toho čelního úniku, a De Marchi má více sil než Johan Čop. Je to také nejmladší závodník té původní čtveřice. Alessandro De Marchi atakuje sám. A kde pak máme Ryder Hesedala? Těžko říci. Všichni se koukali, kde pak mají Kanaďana. No a De Marchi letos možná i v životní formě. Na Tour de France byl v úniku velmi pravidelně a společně s Petrem Saganem, jehož záda teď sledujeme, tak byl určitě nejvýraznějším závodníkem právě týmu Cannondale. 28letý závodník je druhým rokem v týmu Cannondale, přišel tam z týmu Androni Giocattoli,
profík až od roku 2011. I on má slušné zkušenosti z drahové cyklistiky, byl dokonce v italském stíhacím týmu ještě v roce 2010. První Grand Tour pro něj bylo Giro v roce 2011. V loni se zkusil poprvé Tour de France. Předtím přišlo to, tady to veliké vítězství na kritérii Dauphiné. Letos na Dauphiné vyhrál horskou klasifikaci. Mezi Tour de France a španělskou Vueltou si zkusil tady klasiku San Sebastián, byl 22. Hesidla ztrácí více než půl minuty na Demarkyho. Podle informací, a teď přichází tady stěžení moment dnešní etapy. Vypadá to, že celkoví jídři si to pohlídají a jediným, kdo by dneska mohl ztratit, bude Mikel Neve, který měl ty dvě minuty ještě před chvílí, jak je na tom teďka. Těžko říci. A Alessandro De Marchi už teď musí jet sám. Lampre Merida dneska měl největší zájem na tom De Marchiho a jeho vlastně čtyřku sjet. Myslím si, že závodníci pro celkové pořadí nebo ty týmy teď už jsou v pohodě, teďka už je nikdo neohrožuje ani tady Hesidal, ale oni v tuhle tu chvíli budou šetřit. Teďka by tu tedy mohla být šance, nebo ještě šance pro týmy z pelotonu, které budou mít zájem na etapu. Tady se ukazuje právě Lampre Merida. Trošku se tam stěhuje i Orica Greenwich, kteří mají dva zájmy, Cháveze, a dneska by to mohlo být slušné i pro Matthewse, ale tři minuty je hodně. Tři minuty je hodně. Vypadá to velmi slušně, ještě bych řekl i pro tu čtveřici, Dipon ještě asi neřekl poslední slovo, teď už je tam vidět i celek Sky a Christopher Froome tady v tom bílém triku, v té kombinované soutěži. Michael Matthews je tam také na čele, a hlavně tady Lampre Merida. Takže De Marchi na Tour de France, na Grand Tour ještě nemá etapové vítězství. Vuelta byla vlastně jedinou Grand Tour, která mu v jeho kariéře chyběla. Je to jeho premiéra na španělské Grand Tour. Letos tady zkouší kombinaci Tour de France a právě Vuelty. To také ve své kariéře ještě nejel. Zatím to bylo vždycky o jedné Grand Tour, ale předtím byl právě členem týmu Andrea Giocattoli, který dostává divokou kartu pouze na Giro. Takže až v té loňské sezóně si mohl zkusit Tour de France jako člen tady týmu kategorie World Tour. Postup dokonce narůstá, takže únik by to dneska skutečně mohl dojet. Nakonec pouze čtyřčlenný únik, více závodníků tam balík nepustil. Tam se to vyčlenilo v té první horské prémii, tedy Alto de Ilora, což bylo stoupání s vrcholem na 39. kilometru, kdy závodníci vlastně objížděli nejprve Granadu, takže to bylo rovinatým profilem a až pak se dostali do těch hor severně od Granady nebo od té zvlněné krajiny. Tak Movistar samozřejmě teďka bude hájit pozici svého lídra, ale nemuseli by nikam extra spěchat. Spíše to vypadá na takové pravidelné tempo a šetřit cíly. Zítra je to rovinatá etapa. Projevuje se ale samozřejmě hodně to vedro. Nastraná únava z celého týdne a po včerejšku přijde každý kilometr, kdy se nemusí jít naplno, hodně vod. Pipo Pocato to vidět hned vedle Michaela Matthewse, také tam Jose Serpa. Jose Serpa hodně zapůsobil na právě Tour de France, kde jel opravdu výborně. Jednou tam dokonce útočil na etapu, ale tam byl Rafał Majka, takže mu to nevyšlo. Tým Quickstep, Omega Pharma Quickstep, stále s Rigobertem Uranem tady, řekněme, v popředí, ale známe Rigoberta Urana s tím jeho opravdu velikým nadhledem.
závodník, který si vůbec žádný tak nepřipouští, je úplně v klidu. Takhle to bylo i na Giro nakonec. Tady druhý muž letošního Gira už dvakrát byl druhý na Giro. Uvidíme, jak to bude příští rok, jestli Omega Pharma Quickstep si lajsne. Je Tour de France na celkové pořadí, nebo jestli to opět budou rozjíždět spíše na etapy, ať už pro Cavendisha nebo někoho jiného. Každopádně i Omega Pharma Quickstep posiluje tu vrchařskou partu okolo Rigoberta Urana, tím novou posilou je Maxim Buech, ten přijde z týmu AG Desert, naopak odejde Wouter Puls, tam se mluví právě o týmu Belkin nebo Sky, tedy Belkin pod tím novým názvem budou se jmenovat Deloto. Sponzorem bude největší holandská loterie. Celé Clampre Merida neskládá zbraně, ale už jsou tam tedy asi s nejlepším, s jedním z nejlepších vrchařů právě z tohoto týmu. Samozřejmě je tam Přemyslav Němec, Vejner Anakona, ale Serpa je opravdu výborným vrchařem, takže už se vysunují s velikými zbraněmi, ale stále to neklesá. Stále Demarky má dobrou výchozí pozici posledních 8 kilometrů. Teďka se to ještě tak vlní, to stoupání není nějak těžké v těch prvních kilometrech. Posledních 5 kilometrů bude nejhorší pro Demarkyho. Tady ho máme. Zajímavý bude pohled za něj, jak si vede Ryder Hesse dál a také Iber Dupont či Johan Čopo, ale Johan Čopo vypadalo, že už ty nohy dneska moc nemá, ale Demarky je na tom teďka výborně, ale těch 8 kilometrů může být opravdu ještě hodně, hodně dlouhých. No a také Lampre Merida má na čele pouze jednoho závodníka. Řekl bych, že tým Sky někam se také bude hnát. Tam je to stejná pozice jako u Movistaru nebo u týmu Tykov. Saxo tohleto jim naprosto sedí. Ryder Sedal se, pokud si vyjede nějaký náskok do cíle, nebo, což by mělo být, tak se sice posune, to ano, ale nějak do žádných míst, které by mohly nějak vadit týmu pro celkové pořadí. Všichni se to musí hlídat, je to konec etapy, takže bude to nervózní. Tým Sky měl opět dneska problémy, dokázali to ale zažehnat, alespoň tady s Chrisem Froomem. Tady máme dánského mistra Valgrena, to je nováček v týmu Tinkoff Saxo, takový objev Bjarne Riiseho, ale vede si dobře, možná, že na úvod sezóny nebyl úplně spokojený sám se sebou na klasikách, protože on se orientuje jako klasikář, ale je to vítěz okolo Dánska a také dánský šampion, takže na domácí půdě byl 100% a samozřejmě tohle jsou jeho největší úspěchy kariéry a také je to pro něj tady premiér na Grand Tour. Posledních 7 kilometrů tady začne postupně to stoupání přitvrzovat a závodníci už se tady blíží do města Alcaudete. Ty poslední kilometry dnešní etapy už si jednou projeli, už tam vlastně protěli cílovou pásku, tam jsou stejné poslední 3 kilometry. Vasil Kirienka, Sivcov, běloruská dvojice v celku týmu Sky, vidíte, že si to kontrolují. 6 kilometrů a myslím si, že i Lampre Merida už teďka svěsil nohy na čele. Máme kompletní sestavu týmu pro celkové pořadí. Za Demarkem to vypadá, že je Čop. Stále je to pouze po desítkách sekund. Tady zezadu Luilon Sanchez. Jeho dny určitě ještě přijdou. Na 100% ho uvidíme v nějakém úniku. Zatím je v klidu. Ztráta 20 minut. A možná, že i ta dnešní etapa pro ně mohla být na začátku zajímavá, ale do úniku se nedostal. Takže čekáme určitě na některé jeho ataky a je to muž, který má velké zkušenosti, čili ještě klidně v tom třetím týdnu to bude zkoušet a je to velká zbraň pro etapový úspěch týmu Kacha Rural. Tak a tady začíná to stoupání, tady 4% a takhle to bude až do cíle, je to, co se týče toho sklonu, víceméně je to pravidelné stoupání. Za Demarkem je tady Johan Čop. Ryder Sedal po tom pádu se ještě nebo se nedokázal zatím vrátit, ztratil tam tady hodně času, bohužel. To je velký pech, protože Sedal opravdu byl
by určitě konkuroval Demarkimu v tom cílovém stoupání, tak letos Ryder se dál je už do první desítky na Giro, takže i takhle se dá přijít o vítězství, sice ještě je to 5 kilometrů, ale s Demarkim to bude těžké. Demarky za tu aktivitu na Tour de France by si určitě zasloužil nějaké vítězství z letošní sezóny. Zatím nemá žádné, tam je ta horská klasifikace z Quintana do Dauphiné, ale vítězství samozřejmě v etapě na Grand Tour, to je úplně něco jiného. A 5 kilometrů má do cíle, není to daleko. Johann Čop, myslím si, že i podle toho pohledu a také podle toho odstupu je vidět, že nemá takové nohy. Že se mi zdá zvláštní, že už mezi Čopem a právě Italem není Hesse dál. Ale vypadá to, že ne. Tady do toho stoupání najíždí tedy i peloton. Pohromadě odstup je neustále 3-minutový. Vzadu je ta dvojice, tam je Hesse dál a s Iberem Diponem. Před nimi Čop a až mimo záběr Alessandro De Marchi. Vypadá to, že dvojice Hesidal a Dipon za chvíli dojede Johanna Čopa, tak rozhodně ještě Demarky nemá vyhráno. Také bude dneska odměněna právě ta jejich aktivita. Tak co pak je tohle? Tady jeden z komisařů s devítkou, tu máme Serpu Pereze, takže už ani on nepomůže týmu Lampremerida, který je opět na čele, ale stačit by to nemělo. Jsou tam vidět i závodníci týmu FDŽ, kteří už do celkového pořadí nemají de facto nikoho. Vsázeli na Kennyho Ellisona, ale ten ztrácí už více než 6,5 minuty. Thibaut Pinot, uvidíme, jak se sebere z těch zdravotních problémů a chtěl by tu ještě vyhrát nějakou etapu. Španělská Vuelta mu sedí, z loňské sezóny má skvělé zkušenosti. U té nepodařené Tour de France si tady spravil chuť a dojel v první desítce. Demarky ale drží velmi dobré tempo, tady za ním bude tato dvojice, ta bude největší hrozbou. Ryder ještě dál a Iber Dipon. Iber Dipon, těžko říci, jestli to, že neudržel to tempo. Bylo to hlavně ve sjezdu, takže možná i jemu se tam něco přihodilo. Petrovi Saganovi Demarky určitě v té letošní sezóně největší postava týmu Cannondale. Bude to pro něj, pokud vyhraje, tak to bude pro něj tak na rozloučenou s tímhletím týmem. Stane se členem týmu BMC. Letom Bonen Rigoberta Ura neveze. 171, ten má číslo 177. A tady už je to pouze o té kontrole zbytku etapy. No a Demarky už má tedy minutu a půl na Čopa, Dipona a teď už i Hesidala. Minuta a půl je dobrý náskok a Demarky jede výborně. Demarky jede výtečně. Zvyšuje svůj náskok, minuta a půl je slušná. Hlavně v tomhletom stoupavém terénu pro vrchaře, jako je Alessandro De Marchi, to není žádné těžké stoupání. No, pokud se nepletu, tak pro Cannondale by to mohlo být tady první letošní vítězství na Grand Tour. Bude veliké zarosti učinění, poté co měl Petr Sagan na Tour de France tu
velikou smůlu a nepovedlo se mu tady vyhrát žádnou etapu, ale samozřejmě ten cíl byl splněn, zelený trikot získal, bohužel tady bez etapového vítězství. A Dipon asi nepomůže, už je Sedálovi. Kluby, že je Sedálovi, nepomůže nikdo. 3 kilometry, poslední 3 kilometry, Alessandro De Marchi má krásně nakročeno k etapovému triumfu, zaútočil docela daleko před cílem, už na patě toho stoupání, nebo řekněme toho stoupavého dojezdu. A s tím, jak vypadá Alessandro De Marchi podle toho projevu, si myslím, že by si to měl dneska pohlídat a 28letý Ital by mohl slavit. Tady je to zase v roli těch týmových kapitánů, řekněme, těch klíčních kapitánů. Je tam Vasil Kirienka, Benatti, za ním Alberto Contador, Valverde, všichni naprosto v pohodě. Tady se také odstup zvyšuje, takže teď jsou ty karty rozdány docela jasně. Smolařem etapy, smutným hrdinou bude tedy určitě rider Sedal, protože pokud by nevěnil to kolo, pokud by neměl ten pád, tak by tam, si myslím, s De Marchim byl. Ale i to je cyklistika. Teďka už je pozdě i pro týmy, které by tam mohly mít třeba nějakého spurtera, který by tam mohl dojet. Mohl vyjet to stoupání a navíc, jak už zmínilo několik sportovních ředitelů, tak zítra čeká na peloton rovinatá etapa a spurtéři už tuhle chvíli vlastně také šetří. Zítra čeká na závodníky etapa do Albacete. A je to opravdu spurtérské pokračování dlouhé, je to 207 km, takže v tom vedru to zase nebude žádná legrace, ale není to žádná vrchářská prémie, je to takový ten přejezd. A tady už se vítězí, jasně od 140 km se zítra víceméně klesá, nebo je to klesavý terén, takže zítra je to jasně spurtérská etapa. Alessandro De Marchi to dneska zvládne. Je tu etapa, kdy tady dojede únik do cíle. Byla to jedna z variant, z těch mnoha variant dnešní atraktivní etapy. V průběhu tedy velmi atraktivní. Hlavně začátek byl dneska hodně tvrdý a právě za tu aktivitu na začátku, za ten dobrý výkon na začátku bude dneska odměněn i Alessandro De Marchi, nebo hlavně Alessandro De Marchi. Získá etapové vítězství a stane se tedy vítězem etapy na Grand Tour. Italové si polepší svou pozici oproti Němcům. 12. vítězství Italů na Grand Tour. Uvidíme ještě, jak to bude s případem Ulisy, jestli tam budou nějak odňat ta vítězství. Ten případ se v těchto dnech vlastně řeší. Poslední kilometr Alessandro De Marchi už je Falcao DT, tedy stane se také premiérovým vítězem v tomhletom městě. Jehož nejdůležitější komoditou jsou zase olivy, jako skoro všude. Tady v okolí je tady provincie Žáen, kterou Vuelta v těch posledních letech tak nějak objevuje, nachází. Hlavně stoupání Val de Peñas de Jaén, také celkem krátké stoupání, které hodně svědčí právě dvojici Moreno a Rodriguez. Tady se budou tlačit na čelo zase závodníci pro bodovačku. Měl by to být souboj tedy o 4. místo. De Marchi už je v cíli a bude slavit vítězství. Takže Alessandro De Marchi se stává 7. etapovým vítězem, nebo řekněme 6. individuálním. První vítězství na Grand Tour, první vítězství na Vueltě. Výborný vrchař. Z tohoto vítězství budou mít radost i
manažeři týmu BMC, tam se potká s Italem Fabiem Baldátem, protože od třetí sezóny bude tedy závodníkem právě tohoto manšaftu. A teď si může tedy naplno užít ten dojezd, má veliký náskok na stíhací trojici Chop, Dipon a Hesedal. Získává velmi cenné vítězství tady pro celek Cannondale. Tohle to je velké zadosti učinění pro italský tým. Rider Hesedal, který ty poslední kilometry zvládl v rychlosti nebo v tempu, jakým to šlo i pro celkové pořadí. Nakonec by to mohlo být třeba okolo 2 minut nebo minuty a něco, minutu a půl možná. No, škoda pro Ridera Hesedala. Ten pád a výměna celého kola, protože finišuje na jiném stroji, než upadl. Ten dostal možnost bojovat o etapové vítězství. Pomůže si celkovém pořadí trošku, ale se dá určitě neradno ho odepisovat, protože je to zkušený závodník a veliký bojovník, což nám ukázal i na Giro. Dokončí tady na druhém místě, za ním Dipon a Chop, a pak budeme čekat už na balík, kde by měli na čelo vyjet závodníci do bodovací soutěže. Ale skončil nějaké body. Dokonce Dan Martin to rozjíždí, to je zajímavá situace. Zasportuje si i Phil Gilbert a podívejte se i Christopher Froome. Každá sekunda se počítá, je to vidět, a byl tam dokonce pád. Jeden ze závodníků týmu Omega Pharma Quickstep, takže i tady se hodně závodí. Filip Zilber si připíše body zřejmě za 4. místo, Christopher Froome možná nějakou sekundu. Tak na závěr alespoň kousíček. Si užili souboje borců pro celkové pořadí, ale pozor. Tohle je Warren Borgil. Dostane samozřejmě stejný čas jako ta skupina. Warren Borgil s ztrátou 1 minuty a 2 sekund. Štěstí, ano, je to on, číslo 111. Tak to je velká škoda na závěr etapy, taková kaňka. Jinak byl, mohl být dneska hodně v pohodě Warren Borgil. Tak to je velká škoda. Snad bude ale v pořádku, snad to budou nějaká pouze menší zranění. Vítězství tady slaví Alessandro De Marchi. Celé Cannondale. Také tak trošku nadloučenou s tím velikým světovým pelotonem si tady užije etapové vítězství na španělské Vueltě. Pro Alessandra De Marchiho životní úspěch. Ale
že De Marchi dneska perfektně využil situace, dobré etapy pro únik, určitě nějakou takovouhle měl vybranou, nebo při pohledu na itinerář mu tohle to přišlo na mysl. A my teď budeme čekat, jestli tam byly přičteny nějaké odstupy po tom spurtu, řekněme, hlavní skupiny, kde nastupoval i Dan Martin a Christopher Froome. Co by tam mohlo být? Dan Martin je hodně útočným závodníkem. Warren Borgel dokonce po svých doputuje do cíle. Nakonec tedy Filip Gilbert pátý, takže přespurtoval tam Dana Martina. Vanem Borgil už za páskou, samozřejmě hodně naštvaný. Těžko říct, co se tam stalo, nebylo to úplně vidět, ale tak na závěr. Jinak klidného závěru. Ale věřme, že mu to nesebere optimismus do dalších etap, protože je to závodník, který tu bez pochyby míří na první desítku. De Marchi, Dupont, Chop, Gilbert tedy. Ne, tam byl Hesse dál ještě. Tady to bylo. Tak něco by tam určitě být mělo mezi Danem Martinem a hlavní skupinou, možná mezi Chrisem Froomem a hlavní skupinou. Ale bude to pouze po sekundách. Alessandro De Marchi, el hombre más feliz de esta etapa. Alessandro De Marchi. Tour, el día más feliz de tu vida encima de la bicicleta. Takže velká gratulace, Alessandro. Sí, era tanto que aspettavo questo momento. Tutto il Určitě tour to je tvoje největší vítězství kariéry. Impegnativo e non sono mai riuscito a raccogliere il massimo. Oggi forse è arrivato davvero il giorno perfetto e ano, sono stato fortunato perché sono veramente spokojen už svým výkonem na Tour de France, ale dneska to bylo opravdu super. Cítil jsem se velmi dobře v etapě. Disputado la clásica de San Sebastián y pensabas que quizá tu momento en la vuelta llegaría más tarde. Byl jsi mezi Vueltou a Tour de France pouze na klasice San Sebastián, ale vypadá to, že jsi teda přivezl na Vueltu skvělou formu. Jak to dneska probíhalo od začátku? Tak na začátku to byla veliká selekce, bylo to hodně aktivní. È arrivata la gamba ed ero nel giorno giusto. L'anno che viene in un equipo come BMC. Byla to tam opravdu veliká loterie, ale měl jsem opravdu dobré nohy dneska. Ta etapa mi prostě sedla. Líder e andrò alla BMC per fare quello che faccio qui alla Cannondale, quindi lavorare per i capitani e ogni tanto prendere qualche fuga. Gracias, complimenti. Samozřejmě, my tu máme i tu ambici pracovat na našeho lídra Damiana Caruza, ale dneska samozřejmě jsme chtěli zkusit únik a vyšlo nám to. Takže Dan Martin 2 minuty 17, stejně jako Christopher Froome, Valverde 2:20, takže jsou tam 3 sekundy. Desítku uzavírá Hesing.
ale tady ztrácí, tady určitě chybí ještě Ryder Hesedal. Možná, že na tom kole neměl čip, nevím, ale dojel určitě na druhém místě. Jinak ale cílový čas je vždycky určen z cílové kamery. Dnes tedy Alessandro De Marchi dostal volnou ruku. V těch dalších horách asi bude muset odvést svou práci i pro Damiana Caruza, který si zatím vede opravdu dobře. Ztráta minuta 12 a 13. místo, to je zatím dobrá pozice. Zítra tady na závodníky čeká etapa do Albacete. Je to víceméně rovinatá etapa, sice víme, jaké je Španělsko, tady není asi nikde rovina, ale hlavně posledních 60 kilometrů spíše klesá, nebo jede po rovině a bude to jasně pro sportery. Tak Warren Borgil. Dostane čas hlavní skupiny a lehce se tam potloukl, naštěstí to nevypadá, že by to mělo být něco vážného. Celkové pořadí tady je to bez změny. Sice nám tu právě chybí Warren Borgil, ale myslím si, že by měl dostat stejný čas jako právě členové té skupiny. Desátý tam byl dokonce Damiano Caruso, tam ještě odpadl určitě přední Mikel Neve. A trošku tam tedy přeskočili i Samuela Sancheze, ale počkejme si radši na oficiální výsledky. Občas tady Španělé mívají chybky, každopádně na tom plném čele je to bez změny, pouze sekundové korekce. Zítra v 16 hodin opět s Vueltou se na vás budu těšit s etapou do Albacete a šance pro sportéry. Takže zítra opět naslyšenou.